OK, takže čau lidi, já jsem Lavin, no a v dnešním videu se podíváme na vaše otázky z komunity, jdeme asi na to. Takže první otázka, kolik ti je? Hele, na tuhle otázku se mě ptá jako fakt hodně lidí a já vždycky říkám, že na internetu nevzděluju svůj věk, ale je mi něco kolem... Koupíš mi kaktus? Ne? Kdy se odhalíš? Hele, zatím v plánu se odhalovat nemám a jo, to je asi odpověď. Dáš mě odběr? Umíš ještě Minecraft? Máme tady nějakýho impostra, řekl bych. Otázka od Deathstrixe. Dáš mi odběr? Hele, odběr ti asi nedám jen tak. Jak se máš? Hele, mám se asi dobře. A jaký máš počítač? Můžeš se podívat na setup tour a plus teda ještě mám v plánu točit druhý setup tour, takže dejte odběr a like. Ať vám neuteče další nový video. Koupíš mi herní myš, co máš plus? Proč máš za jménem 168? Herní myš ti nekoupím. A proč mám za jménem 168? O tom bude video, už ho mám v plánu. WC nebo rodina? Kamo, reálně... Jasně, že rodina, vtf. Máš plánu se někdy odhalit, to už jsem odpovídal. Ježiš, tady to je nějak hodně. Takže zhodnotíš mi kanál? Ne. Tvůj nejoblíbenější youtuber kromě tebe? Hele, v poslední době, nebo dříve jsem sledoval Pecu. Pokud nevíte, kde je to Peca, tak vám teďkon tady hodím na obrazovku. Ale teďkon sleduju prostě asi všechny, já nevím. Já nemám nejoblíbenějšího youtubera. Top 3 nejlepší hry? Minecraft, GTA... Já nevím. Odhalíš se? Ne. Jak dlouho používáš a sleduješ YouTube? Asi 7 let. Budeš točit i jinou hru než Minecraft? Hele, mám to v plánu, takže jako určitě se máte na co těšit. Nejoblíbenější video na YouTube? Netuším. Tvůj cíl na YouTube? Hele, asi 1500 odběratelů youtuber na Qplay. Ale samozřejmě, jo, jsme... od toho relativně kousek. A jo, dejte odběr. Na to zároveň navazuje i otázka, měli by lidi dát like a odběr? Samozřejmě, že byste měli dát like a odběr, dámy a pánové. Zkusí se Roblox? Jestli chcete, reálně, kámo. Jestli tady na tom videu bude 80 lajků, tak si zahraju Roblox. Messi nebo Ronaldo? Jelikož nesleduju absolutně fotbal, nehraju ho, tak za mě asi Ronaldo. Budeme kamasati? Můžeme být kamarádi, ale kamasati nevím, hele. Co je tvůj cíl na YouTube, to už jsem říkal, 1500 odběratelů. Ukaž své studio, to jsem vlastně odpovídal taky, mám v plánu točit druhý setup tour. Ale setup tour, ten, který už jsem vydával, tak máte teď na obrazovce. Proč je okurka červená? Počkat, ono to fakt existuje? Kámo, děláš si srandu, že existuje červená okurka? Pane bože. Ako tě napadlo jméno Lavin, udělám o tom video, aký je tvoj oblíbený film? Filmy absolutně nesleduju, jo, možná to někomu může přijít divný, ale já vůbec nesleduju filmy. Dáš mi odběr? Hele, nedávám jen tak odběry. Smrdíš? No, jako... asi ne. Jaký máš počítač? Udělám setup tour. Jaký máš počítač? Kámo, proč si se ptáte na počítač, lol? Víš ještě tryhard na UHC? Já si myslím, že už ne, kámo. Kdy budou další pasti? Mám to v seznamu dalších videí, takže se máte na co těšit. Jak dlouho ses učil editovat, lomeno stříhat videa? Učil jsem se to vlastně celou dobu, co jsem na YouTube, protože jsem začínal s tím, že vůbec neumím nic, vlastně uploadnul jsem první video a to je tak asi všechno. Jsem vlastně vůbec se neučil nějaký základy, prostě jsem natočil video v nějakých 20 fpskách a pak prostě jsem ho sestříhal, Basics 3, hudbu do pozadí a vydal jsem ho a to je všechno. Jsi lepší než já v Minecraft Egg Wars na SG? Já si myslím, že nevím, co jsou Egg Wars, kámo. Jakože vím, co jsou Egg Wars, ale nehrál jsem to strašně dlouho, takže určitě nejsem lepší než ty. Jaký je nebo byl tvůj sen na YouTube? YouTuber na Qplay, dámy a pánové. YouTuber na Qplay. Přeji ti 1000 odběratelů. Díky moc. Proč jsi měl dlouhou přestávku? Umíš ještě pasti? Zahraješ někdy pasti? Přestávku jsem měl dlouhou kvůli tomu, že jsem na ten YouTube prostě neměl čas. Dělal jsem sport hlavně a na YouTube prostě jsem neměl čas, no. Pokud vás zajímá něco blíž, tak vám tady dám screenshot komunity a můžete stopnout a vlastně si to přečíst. Umíš ještě pasti? Pasti jako lehce umím, teďkon jsem trepl jednoho youtubera a jo, jdeme dál. Tady toho je opět trošku víc, dámy a pánové, já vás poprosím do dalších dílů. Nepište mi prosím 10 kámo komentářový otázky, je to fakt pain. Kdy se odhalíš? Nemám plánu se odhalovat. Kolko máš rokov?
Hele, na tuhle otázku se mě ptá jako fakt hodně lidí a já vždycky říkám, že na internetu nevzděluju svůj věk. Máš frajerku? Nemám frajerku. Proč jsi začal natáčet na YouTube? Kvůli tomu, že jsem to chtěl zkusit asi. Aký je tvůj sen aj v realitě, aj na YouTube? V realitě asi být nějakým sportovcem nebo něco. A na YouTube YouTuber na Kvéplay. Proč akorát toto jméno? Bude o tom video. Proč akorát tato profilovka? Nevím, dělal mi jeden týpek, takže díky moc. Kdy bude video s hostem? Brzo asi, to vypadá. Na jakou školu chceš chodit, na jakou stranu? Kámo, já reálně vůbec netuším. Máš domáce zvěra? Mám psa, kočku, králíka. Kámo, my jsme jedna velká tady hospodářství normálně. Vím, je toho nějak vela, ale tak čo nepovedal si kolko toho. OK, díky moc. Kolik hodin o víkendu strávíš hraním na počítači? Docela dost, reálně fakt hodně. Pokud zrovna nic nedělám jinýho, tak klidně 7 hodin. A to jenom prostě stříhám videa pro vás a točím. Nic jiného, kámo. Co znamená to číslo 168? Už jsi zmínil v jedno videu, že to někdy vysvětlíš, tak už možná nastal čas. Nastal čas, 1000 odběratelů je tady a já si myslím, že je doopravdy čas to vysvětlit, takže čekejte video. Co bys si chtěl studovat? Nevím, začneš někdy vydávat videa třeba o 2 dny. Kámo, já bych asi umřel reálně. Přeji hezký den, ať už to čteš kdykoliv. Ano, to by taky. A jo, to je taky zároveň poslední otázka. Já děkuju moc, že jste se tady na to video podívali. No a jo, dejte like a odběr. A my se uvidíme zase u nějakého dalšího asku nebo dalšího videa. Mějte se hezky a čus.